Tato létavka obecná má opět o starost víc. Ve vodě těsně pod ní totiž před pár dny přibyli silní a pro mnohé překvapiví predátoři – želvy a neledajaké. Po roce trpělivého odchovu Zoo Praha představuje vzácné a v přírodě téměř vyhubené dlouhokrčky rotiské. Návštěvníci je nově mohou obdivovat ve vstupním rondelu indonéské džungle. Je to zvíře, které v přírodě žije pouze na ostrově Roty v Indonésii. A to prostředí je velice omezené a želvy jsou tam pod velkým tlakem. Čili jednak jich ubývá přirozeně tlakem lidské činnosti populace. A druhý velmi zvláštní fakt v ohrožení této želvy je ten, že ještě předtím, než ta želva byla ohrožená, tak z ostrova Roty probíhal vývoz dlouhokrček kvůli chovu v lidské péči. Timorské želvy jsou totiž výjimečné svým vzhledem, který jim dal jméno. Někdy také dlouhokrčka McCordova je jakoby složena ze dvou živočichů, z želvího krunýře a dlouhého krku s hadí hlavou. Právě ta jí dělá obávaným predátorem. Většina lidí má zafixovány želvy jako pomalé, vážné, nechci říct líné, ale přeci jenom řekněme nemotorné živočichy. U dlouhokrčky to v žádném případě neplatí. On je nesmírně dobrý lovec. Má tak hbitou reakci a tak daleko dokáže vystřelit svůj krk, že rybu okamžitě uloví. A my tedy musíme nejdřív dávat ryby a potom, až si zvyknou, tak teprve k ním přidat dlouhokrčky. Je to takové netradiční při chovu želv a ryb, ale je to opravdu složité soužití pro ryby. Po tom, co si zvyknou, tak už vědí, že se mají držet ve velkém okruhu od dlouhokrčky a nenechat se od ní ulovit. Želvičky se těší pozornosti evropských zoologických zahrad, které založily jejich záchranný chov právě ze zvířat držených v lidské péči. Tedy to, co během let způsobovalo jejich úbytek, teď želvy naopak zachraňuje. Zoo Praha jich trpělivě odchovala celkem 8. Půlka je u chovatelů v zázemí a druhá půlka je k vidění v paludáriu indonéské džungle.